Nabízíme vám k prodeji prostornou a kvalitně zděnou garáž o celkové výměře 20 m². Tento prostor je vhodný nejen pro parkování auta či motocyklu, ale také jako sklad nebo dílna. Parkování v Praze je pro většinu lidí prakticky nedostupné. Proto by se vám mohla vyplatit i tato investiční nabídka, kam můžete uložit i svůj klenot. Lokalita nabízí pohodlný přístup autem přímo z ulice Vrbova. Případně můžete zvolit autobusovou zastávku ve Studeném, která je vzdálena pouhé 3 minuty cesty. Garáž je v dobrém technickém a udržovaném stavu. Má zavedenou elektřinu, ideální pro osvětlení nebo nabíjení zařízení. Přidanou hodnotou je také zavedený samostatný elektroměr. Začátkem listopadu roku 2024 byla na střeše položena nová lepenka. Nemovitost je vedena pod samostatným listem vlastnictví a je postavena na svém pozemku. Jedná se tedy o samostatnou jednotku.